Praha je dnes nejhustěji osídleným krajem u nás. Má mírné klima, její okolí poskytuje výtečné podmínky pro zemědělské i výrobní činnosti. Má dobrou vazbu na obchodní trasy a tak nějak je to prostě velmi dobrý kraj na budování lidských sídel. To je známý fakt. Málo kdo ale ví, že podobně to bylo s životem v těchto středočeských regionech i v pravěku. Stačí se podívat pod ruce archeologům. Mají je stále plné práce se zachraňováním toho, co nám tu naši předkové po sobě zanechali. A někdy je té práce opravdu až nad hlavu. Třeba jako při záchranném výzkumu před výstavbou domů v Pitkovicích na okraji Prahy. Tam, kde mělo vyrůst nové zelené město, jak zněl název projektu, archeologové mezi lety 2006 a 2010 objevili, s nadsázkou řečeno, město staré. A ne jedno. Na ploše 14 hektarů zapomenuto odpočívalo hned několik prastarých sídlišť. Z eneolitu, z doby bronzové, železné, ze středověku i novověku. A také pět hrobů. Zaměřme se na ty dva nejzajímavější, které byly označeny jako hrob 3 a hrob 4. Obou byly v mladší době železné, takzvané době laténské, pohřbeny ženy, keltské ženy. A podle toho, čím je jejich pozůstalí na posmrtnou cestu vybavili, patřili za svého života rozhodně do lepší společnosti. Obě ženy byly pohřbeny v natažené poloze na zádech, ozdobeny mnoha skvostými šperky. Jistě měly i překrásné šaty, ty se nám ovšem v našich podmínkách nedochovávají a tak si je můžeme pouze domýšlet. Za to řemeslnou dokonalost jejich šperků můžeme obdivovat i dnes. Žena z hrobu 4 u sebe měla celkem 15 kusů různých artefaktů. Většina z nich byla bronzových, jako nákrčník, 2 náramky, 2 nánožníky, 6 spon, 3 bronzové prsteny a 1 prsten železný. A podle obdélné prohlubně v hrobě se dokonce zdá, že byla pohřbena v dřevěné rakvi. Kosti se však velmi špatně dochovaly a tak bohužel neznáme ani její věk. Za to u ženy z hrobu 3 se podařilo antropoložce určit, že jí bylo mezi 40 a 60 lety, že během života rodila a také, že již měla lehké degenerativní změny na stehních kostech. A také byla ozdobena nákrčníkem, náramky, nánožníky, bronzovými sponami a jednou sponou železnou a také železným kroužkem. Máme zde tedy čest se zasloužilou a patrně uznávanou členkou keltské společnosti. Spony, kterých bylo v obou hrobech celkem 9, pěkně přispěly k jemnější a přesnější dataci. Pro archeology jsou totiž právě spony citlivým ukazatelem konkrétního období, neboť jejich typy se stále rychle měnily a podléhaly módě, asi stejně jako dnešní mobily či kabelky. A tak bylo možno oba hroby zařadit přesně do 4. století před naším letopočtem, konkrétně do stupně, kterému archeologové říkají Latén B. Naše dvě ženy však jistě nežily osamělý život, ale byly součástí živé a dynamické komunity. Ostatně podle místních sídlišních nálezů ze starších i mladších období se zdá, že v Pitkovicích trvalo kontinuální osídlení dlouhá a dlouhá staletí. Jaké osobní příběhy tu ale tyto dvě keltky zažívaly? Byly v životě šťastné? Byly chytré? Vypracovaly se? Nebo se prostě do vyšší společenské třídy narodili či dobře vdali? To necháme na vaší fantazii. My můžeme už pouze dodat, že co se týče podmínek k životu, určitě si na okraji dnešní Prahy nežili před více jak 2000 let nějak zle.